Krásný dobrý den. S dnešním videonávodem se naladíme na předvánoční a vánoční čas. Ukážu vám, jak si uháčkovat takovou dekoraci vánočního stromu. Ráda bych vám touto cestou zároveň poděkovala za sledování mých videí na kanálu Tvoření láskou a upozornila i na webové stránky Hero Hero, kde pod stejným kanálem Tvoření láskou najdete návody k tisku. Najdete zde nejen videonávody, které vkládám na YouTube, ale zároveň k těmto videonávodům zveřejňuji i návody k tisku, které lze stáhnout a můžete je mít k dispozici. Na těchto stránkách najdete ještě návody k tisku, ke kterým nejsou videonávody. Nyní se pojďme teda společně pustit do tvoření našeho vánočního stromu a naladit se tak na vánoční čas. Nic si teda přízy si stvojím, háček 4 mm, na začátku uděláme 3 řetízková oka. Jedno, druhé, třetí a spojíme je do kruhu. Já si jen, aby bylo dobře znatelný, tak vám to chci takhle ukázat. Označím si teda, dám si do toho kruhu ten zapínák. A tady do toho prvního řetízkového oka udělám pevné oko. A máme kruh. A tady, jak jsem dala ten označovák, vidíme ten prostředek, kam budeme dělat 6 krátkých sloupků. Nejdříve tedy uděláme jedno řetízkové oko a 6 krátkých sloupků doprostřed toho kruhu. Jeden krátký sloupek. Já si označím to řetízkové oko a pokračujeme tedy. Jeden krátký sloupek, druhý krátký sloupek, třetí, já myslím, že už si můžeme ten spínací špendlík vyndat, aby se nám tady nepletl. Čtvrtý,
5. A 6. krátký sloupek. Mám označený řetízkový oko. Které vynechám a udělám pevné oko do prvního toho krátkého sloupku. Do toho oka krátkého sloupku. Takže tady bylo řetízkové oko a tady je to oko z prvního krátkého sloupku, kam já udělám pevné oko. Tak. A teď je důležité, abyste pozorně sledovali. Já udělám jedno řetízkové oko. Opět si ho označím. A tak. Budu počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ok. Tady, jak jsme se připojili tím pevným okem, to nepočítám, to je vlastně toto oko, to poslední. V další řadě každé oko rozháčkujeme 2 krátkými sloupky. Takže, jak jsem říkala, začínáme, tady je to, kam jsme se připojovali, takže začínáme dalším tím okem a do každého oka 2 krátké sloupky. Poslední oko. A jak si vzpomínáte určitě, označili jsme řetízkové oko, které vynechám a připojím se do tohoto oka. Já jenom nechám to tam, abyste to lépe viděli. Takže tohleto řetízkové oko vynechávám a připojuju se do toho prvního oka krátkého sloupku. Takže pevné oko nakonec. A začínáme dalším řetízkovým okem, které si označím nyní byste měli mít 12 ok. 1, tady
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ok. A třetí, čtvrtá řada jsou krátké sloupky a do každého oka jeden krátký sloupek. Ve třetí, čtvrté řadě. Tak poslední. A opět pozor, aby vám ty oka seděly, musíme mít stále násobky 6, takže řetízkové oko vynechávám, které mám označené, a do toho následujícího, toho prvního oka z krátkého sloupku uděláme pevné oko na konec řady. Opět řetízkové oko. A ještě jednou krátké sloupky. Tady jenom si dejte pozor, ten první krátký sloupek neděláme tady do toho oka, kde jsme se připojovali, jo? Děláme ho až do toho prvního oka. Konec té čtvrté řady, pátá řada začíná řetízkovým okem, které si označím. Tady máme oko, do kterého jsme připojili se pevným okem, a tady tím okem budeme začínat zase. Jo? A já si označím tu zadní nit toho oka. Ono i budeme potřebovat později, k té se vrátíme, ale nyní tu pátou řadu v páté řadě použijeme tu přední nit toho oka. Takže tady máme označenou zadní nit oka a do přední nitě udělám jeden krátký sloupek a do následujícího oka a zase za přední nit dva krátké sloupky. Jeden a druhý krátký sloupek. Takže v páté řadě střídáme jeden krátký sloupek,
do oka a 2 krátké sloupky do jednoho oka. 1 krátký sloupek a 2 krátké sloupky. A nezapomenout, že používáme tu přední nit toho oka z předchozí řady. Poslední opakování, 1 krátký sloupek a 2 krátké sloupky do jednoho oka. Dostali jsme se k místu, kde máme označený řetízkové oko, a které vynecháme a do dalšího oka, tentokrát opět teda ještě v tom konci té 5. řady za tu přední nit uděláme pevné oko. Následuje 6. řada, jednořetízkové oko, v 6. řadě už použijeme zase obě nitě toho oka, nabíráme obě nitě, takže celé to oko. A nyní máme jsme rozháčkovali na 18 ok. Takže bude 18 krátkých sloupků. Do každého oka krátký sloupek. A za obě 2 nitě nabíráme celé to oko. Poslední oko, krátký sloupek. Tak řetízkové oko máme označené a já se připojím k tomu prvnímu oku z krátkého sloupku. Tak 6. řada hotová a 7. řada,
tentokrát nezačíná krátkým, teda řetízkovým okem, ale začíná rovnou už vzorem, který se bude skládat z polodlouhého sloupku, dlouhého sloupku, polodlouhého sloupku a pevným okem. Takže jedno pevné oko už máme. Tím jsme se připojili. A 7. řadu začínáme hned do toho oka, do kterého jsme se, tady je ten rozdíl, do kterého jsme se připojili, jo? Ne sem, ale sem se budeme teďko soustředit do toho oka, kde jsme udělali to pevné oko. Tam uděláme polodlouhý sloupek, znovu do stejného místa dlouhý sloupek, opět polodlouhý sloupek do toho samého místa a pevné oko opět do toho samého místa. A máme vzor. Jeden, dva, tři. Pevné oko a opět do samého místa. Polodlouhý sloupek, dlouhý sloupek, polodlouhý sloupek a pevné oko. 1, 2, 3. Pevné oko. Polodlouhý sloupek. Dlouhý sloupek. Polodlouhý sloupek. A tady je ten polodlouhý sloupek. Pardon. A pevné oko. Jeden, dva, tři. Pevné oko. Polodlouhý sloupek. Dlouhý sloupek. Polodlouhý sloupek. Pevné oko. A 1, 2, 3. Tak. A teď otočíme a vrátíme se zpátky
tady k té čtvrté řadě. K té čtvrté řadě, kde máme stále těch 12 ok. Vyznačili jsme si tady to zadní oko a postupně se tam pevnými, můžeme udělat jedno řetízkové oko a tady pevnými oky přesuneme trošku hůř, když vám to takto nepůjde. Můžete si takhle vypomoct. Tak, udělám takhle, ještě vám to takhle ukážu. Tady jsou ty oka, která budeme nyní používat. Je jich 12. Uděláme jedno řetízkové oko. A do toho označeného začneme dělat, jak už jsem říkala, vracíme se ke čtvrté řadě, takže děláme druhou pátou řadu. A pátá řada ještě jednou. Pátá řada byla krátký sloupky, které jsme dělali jedno do oka a dvě do dalšího oka. Takže máme jeden krátký sloupek do jednoho oka, do dalšího uděláme 2 krátké sloupky. Jeden krátký sloupek, 2 krátké sloupky, jeden krátký sloupek, 2 krátké sloupky. Jeden krátký sloupek a 2 krátké sloupky. Jeden krátký sloupek a 2 krátké sloupky.
jeden krátký sloupek, poslední oko, 2 krátké sloupky. Takže tu druhou pátou řadu máme opět rozáčkovanou na 18 krátkých sloupků. Vynechala jsem řetízkové oko a připojím se do toho prvního oka z krátkého sloupku. Jedno řetízkové oko a začínáme druhou 6. řadu. A ta bude velice jednoduchá, budou to jenom krátké sloupky a stejně tak budou krátké sloupky v 7. řadě. Takže ty druhou 6., 7. řadu se udělají pouze krátké sloupky do jednoho oka. Tady začínáme opět tím dalším okem, za tím okem, kde jsme se připojovali. Takže 18 krátkých sloupků. 6., 7. řada. Druhou 7. řadu pevným okem jsem uzavřela a jenom já si tady udělám jedno řetízkové oko a jen se podíváme, jak to vypadá. Takže máme jednu vrstvu a druhou vrstvu se vzorem. Teď budeme opakovat, jak jsme opakovali tu 5., 6., 7. řadu, tak budeme dělat vlastně pořád dokola. Akorát si budeme muset poznamenávat, protože teď začínáme 8. řadu. A 8. řada je to rozháčkování, takže jenom tady si ujasníme, který oko. Takže tady máme oko, do kterého jsme se připojovali, takže tohleto je to první pro nás oko. Já si tady zase vyznačím tu zadní nit toho oka. A používáme tu přední. A tady jsem si chytila i část té přední nitě, takže znova. Tak jenom tu zadní nit si označím a zase používáme jen tu přední nit. Jen tu přední. A to rozháčkování navýšíme vždy v tom opakování, v těch 3 řadách, budeme navyšovat to o jedno oko, nebo spíš o jeden krátký sloupek do jednoho oka. Takže předtím jsme dělali jeden krátký sloupek a 2 krátké sloupky do jednoho oka. Nyní v tom dalším opakování už budeme dělat 2 krátké sloupky do samostatných ok, každý, a 2 krátké sloupky do jednoho oka.
Takže jeden krátký sloupek, druhý krátký sloupek a dva krátké sloupky do jednoho oka. Tak a tato řada je pro nás, nebo spíš ta 7. řada je pro nás důležitá, kam se my budeme zase vracet. Do toho zadního oka budeme dělat 8. řadu, druhou 8. řadu. Nyní uděláme ty 3 řady, které se skládaly. Jednak z toho rozháčkování, pak jeden krátký sloupek do každého oka byla další řada a pak v té 3. řadě byl ten vzor, kde se střídal pevné oko, polodlouhý sloupek, polodlouhý sloupek, pevné oko. Takže nyní děláme teda 8. řadu, kde rozháčkováváme vždycky to 3. oko. Jeden krátký sloupek, druhý krátký sloupek a 2 krátké sloupky do jednoho oka. Konec 8. řady, řetízkové oko vynecháme a připojíme pevným okem. Jedno řetízkové oko a následují krátké sloupky do každého oka. Konec 9. řady. Připojíme se pevným okem. Začínáme 10. řadu tím vzorem. A opět upozorňuji, že tentokrát používáme to oko, do kterého jsme zakončili tu 9. řadu pevným okem. Takže pevné oko máme. Polodlouhý sloupek. Dlouhý sloupek. Polodlouhý sloupek. A pevné oko. Jeden, dva, tři. Pevné oko do stejného teda oka.
Děláme polodlouhý sloupek, dlouhý sloupek, polodlouhý sloupek a pevné oko. Jeden, dva, tři. Tak a pořád střídáme. Mělo by nám to zase vycházet. Tady v té řadě jsme si rozháčkovali, tou 8. řadou jsme rozháčkovali těch původních 18 ok na 24. Jo, teď bychom měli mít tady zase násobky 3, takže 24 ok a děláme vzor vždycky po 3 řetízkových, teda po 3 okách. Tak a zase se vracíme zpátky do 7. řady. A zase budeme používat ty zadní nitě těch ok, jak jsme si tady vyznačili, tak to byla ta zadní nit toho oka. Tak, opět se přesuneme teda k té 7. řadě. Tak. Jedno řetízkové oko, které si vyznačím. A zase děláme druhou 8. řadu, druhou 9. řadu, druhou 10. řadu. Takže druhá 8. řada je stejná jako ta první, to znamená, že budeme rozháčkovávat nyní každé 3. oko a používáme zase ty z té 7. řady ty zadní nitě. Takže jeden krátký sloupek, do dalšího oka druhý a 2 krátké sloupky do jednoho oka. Jeden krátký sloupek, druhý
2 krátké sloupky do jednoho oka. Tak končíme tu druhou 8. řadu. 1 krátký sloupek do jednoho oka, druhý krátký sloupek do jednoho oka a poslední oko 2 krátké sloupky. Tak, máme vyznačené zase to řetízkové oko. A já se připojím do toho dalšího oka pevným okem. Máme rozháčkováno z 18 opět na 24 ok. Druhá 9. a 10. řada jsou pouze krátké sloupky do jednoho oka. Takže nyní 2 řady krátkých sloupků. Až uděláme ty 2 řady krátkých sloupků, bude následovat 11. řada, 12., 13. Tyto 3 řady zase budou zdvojené, ty se zase budou opakovat ten vzor. V 11. řadě budeme rozháčkovávat zase oka. Z 24 budeme rozháčkovávat na 30. A to tak, že zase navýšíme o 1 krátký sloupek. Nyní jsme rozháčkovávali v té 8. řadě. 2 krátké sloupky jsme dělali do samostatných ok plus 2 krátké sloupky do jednoho oka. Takže každé třetí. V té 11. řadě budeme rozháčkovávat každé 4. oko. Další 14. řada se bude rozháčkovávat každé 5. oko. A tak postupně dál, jak budete chtít velký, vysoký strom. Přeji vám krásné vánoční svátky, užívejte si je v radosti, hojnosti a hlavně v lásce. Mějte se krásně a přeji radost při tvoření. S láskou, Danka.